Je to tak, je to tak. Říkal si o něj. A vlastně tenhle ten zápas se upekl kvůli zranění původních semifinalistů téhleté čtyřčlenné pyramidy, kde měl to být jeho jmenovec Jakub Dietrich a Alexander Cverna. Oba dva se ale zranili před turnajem v Ostravě a oba dva vlastně dlouhodobě. No a došlo k tomu, že nakonec byli oba nahrazeni, ale myslím si, že minimálně stejně kvalitně. A hlavně jsem rád, že se mi povedlo na scénu vrátit Tomáše Vašíčka. Áno. V poslednej dobe som ho registroval, že chodil hlavne po BJJ a nogi turnajoch v grapplingu, kde v podstate zožinal úspechy. Tak uvidíme, ale ja som videl jeho zápasy, veľmi nejaké zápasy, dokonca na jednej gale som s ním aj zápasil. Myslím, že v Poprade, tam si to uvádzal. A Slovensko versus Polsko a tam teda svojho supera zdevastoval. Nejakého Poliaka z Berserkers týmu. Áno. Tí na seba zazerali aj na raňajkách medzi sebou pri stoloch, takže... No, Dietrich to nebude mít jednoduché. Nejsem si úplne vedom, jestli Dan vlastne nastupuje s tým, že by nejak extrémne vedel, do čoho se pouští, ale občas ta čistota hlavy je spíš ku prospěchu věci. Dnes jsem byl zvědavý na jeho game plan, aký je, ale tak v této váhe je to, může tam být jeden lucky punch, že je to vybavené, můžeš dominovat celý zápas a jedna tam padne a to je čaro těchto ťažkých váh, no. Je to tak, proto to chtějí všichni vidět, protože jsou to ty zápasy, ve kterých se nevyplatí mrkat. Myslím, že v predoslednom zápasu kto sa zdržal v bufete, tiež toho moc nevidel. Tak... No, je to tak. A tady Tomáš Vašíček, ktorý na první dobrou vás zaujme svým zevřením, tím, jak působí hodně nepříjemně Tomáš Vašíček. Taky som videl jeho prípravu, všetci lapovali, iba Vašíček spal a počúval hudbu. Takže... Áno, je v klidu tenhle chlapec. Dlouho neměl MMA zápas, ale objížděl Evropu především s brazilským jiu-jitsu a sbíral úspěchy. Stal se šampionem několika zemí. Ak si dobře pamätám, jeho poslední zápas byl dokonce titulový s Nataškom a myslím, že prehral na gilotinu v druhém kole, ak si dobře pamätám. Je to tak? A bylo to taky, jestli se nepletu, v Popradě možná? Ne, byl to Trenčín, lebo a, myslím, Trenčín. Že tam těž Tomáš Dejak vyhral s Vojtom Barborikom 5-kolový zápas a dva zápasy o opasok tam boli. Ja myslím, že hlavný zápas mal Vašiček s Nataškou, ak si dobře pamätám. Jsem zvědav na gameplan, jestli prostě půjde po té zemi, jestli si půjde po tom svém, anebo jestli udrží postoj. Tak on má hodně silný KO úder do této váhové kategorii. Má v podstatě dost veľa borcov, ale má aj výborné jiu-jitsu, tak uvidíme, že čo predvedie. Tam jsou zvědaví, jako tento zápas dopadne. Druhý zápas na hlavní kartě a především semifinále pyramidy těžkých vah o titul šampiona oktagonu, které v finále se odehraje 28.7. v Praze na Štvanici. Michal Martínek teď sedí doma a sleduje televizi, kdo se stane jeho finálovým soupeřem. Těžké váhy do 120 kg, 3 kola po 5 minutách, v tuhle chvíli se rozhodne. Pojďme si představit oba borce, nejprve Modrý roh, 27 let. 187 cm a 106 kg na váze. J-Man Fighting System pod trenérem Milanem Vašíčkem.
6 zápasů, 3 vítězství, 3 porážky. V modrém rohu Daniel Dittrich! Červený roh, 34 let, 193 cm, 106 kg, pičím nitra pod trenérem Vojtěchem Barboríkem. 10 zápasů, 6 vítězství a 4 porážky za Slovensko v červeném rohu Tomáš Legendary Vašíček! Vaším rozhodčím v oktagonu je Michal Popela. Pánové, čekají vás 3 kola po 5 minutách. Chci vidět férovej, čistý a aktivní zápas. Poslouchejte moje instrukce, pozdravte se a vraťte se zpět do svých rohů. První kolo ze 3 vypsaných, jestli je budeme potřebovat, tak nám všem spadne pusa, jak se říká. Vašíček si počkal na low kick a chtěl tam pustit hned tvrdou zadní. A jdeme na zem. Jdeme. A game plan je asi jasný. A Daniel se rozezvedá, chytil tam jednu ruku, ne, jde si po kimuře, tak tomu věří. To by bylo překvapení, ale teď tu ruku trošku zlomil. Pojď daj tu ruku, pojď. Není to úplně špatná pozice pro Dittricha v tuhle chvíli, ale Vašíčkovi urvat tu ruku. Mál by si to vykontrolovat, uvidíme, ale by na to dost zkusený. Tohle Dittrich bude muset dřív nebo později pustit, Vašíček teď na něj tlačí těmi svými 106 kg. A Dan by to měl asi spíš využít z mého pohledu k tomu, aby se postavil. Snažil se tam tím kolenom podržat a už volně, už tam je tvrdý gán ten pound. Váši, že by si mal chytit nějakou výhodnou pozici a zkusit z toho ground and pound z také kontroly. Zatím se nějak do toho nehrně, ale zase zbytočně se náhlit. Pojď, musíme nahoru. Další tvrdé údery. A teď tam Tomáš trošku rychle lezl do toho Rioneki choku. Zkouší jiný bar nebo heel hook. To nemůže držet dlouho, Dittrich má rány. Tohle Vašíček, myslím, že nemůže držet, potřebuje jít pryč. To není dobré rozhodnutí od Tomáše. A ztráca pozici. A trošku ztratil i chuť bojovat, zdá se mi. To není aktivní obrana. Ani náhodou. Mám pocit, jak by to vzdal. Taky jsem měl pocit, že tohle se dalo ukončit. No, tohle je konec. Tohle z mého pohledu už je dávno konec. A konec, Vašíček to ukázal. Tak to byl Daniel Dittrich vítězí v prvním kole. Já musím povedat, že mi v tomto zápase chybalo jakékoliv srdce Vašíčka. To... Tak vyhral Dittrich zaslúžene, evidentne chcel viac vyťaziť. Prekvapilo ma, ako Vašíček veľmi ľahko stratil tú pozíciu. Nezaložil tam vôbec nohu ani na jeden hák. Prepadol cez Dittricha a ten ho zalahol. A otázne, nakoľko ho odrasili tí údery, keď mu tam držal tú nohu. Tady sa na to poďme podívať. Myslím, že to bola veľká chyba Vašíčka. Proste držal sa toho brazilského jiu-jitsu. A dostal tam tvrdé údery a Dittrich, podívej se na něj, to, ten jeden úder, jak jsme říkali, tě může úplně změnit a já myslím, že ten jeden úder vzal Tomášovi veškerou chuť bojovat dál. Asi mu nechutil a bylo vidět, že to vzdal už, jak ty si hovoril, že už je po zápase dávno, on vůbec nereagoval, nebránil se a prostě čakal, kdy se to ukončí a tak to aj dopadlo. Znovu jsme viděli, jak jedna, nechci říct hlouká chyba, ale jedno nedodržení ze zásadních pravidel, pozice je nadevším, jak se hnal už zatím, že si myslel, že to bude zápas grapplingu v brazilském jiu-jitsu, přepadnul a Daniel Dittrich to otočil. Přesně tak.
Ondrejček vyzerá dosť otrasený, ale... Vlastnou chybou strátil pozíciu, ktorú mal veľmi výhodnú, v podstate zápas kontroloval. A pokúšal sa o chytenie chrbatu Dietricha. Nezaložil ani jeden hak nohami. Cez možno spotené telo sa zošmykol, dostal sa pod Dietricha a ten už si to ukontroloval. Tu na to ešte raz môžeme vidieť. Vyšiel hore, bez háku, prepadol a Dietrich si už držal pozíciu a už nepustil svoju šancu. Tu nás sa pokúšal ešte nejakú páku na nohu, ale bola dosť neefektívna a ešte myslím, že počas toho... Borci do středu. V tomto utkání nakonec vítězí a do finále pyramidy českých váh o titul šampiona oktagonu postupuje Daniel Dietrich. Váš potres si zaslouží Tomáš Vaškyček. Dane, obrovská gratulace. Ze začátku to vůbec nevypadalo, Vašíček dokázal prosadit tu svoji hru, on je samozřejmě výborný v grapplingu, v brazilském jiu-jitsu. Jak moc krušné chvíle to byly, protože už se zdálo, že tam něco vymyslí na tebe. Jako hodně jsem se bál, jak mi utekl s tou rukou, tak jsem si říkal, že buď zdrhnu, nebo tam umřu. Naštěstí se povedlo, na zem jsem nechtěl, ale když už jsem měl výhodu pozice, tak už věla ta zuřivost a už jsem to třískal, co to šlo. To rozhodně si třískal. Byla to jeho chyba, že rychle vlastně se hnal za tím do naked choke, že přepadnul trošku do té pozice. My jsme to viděli tak, že to trošku uspěch, ale jak jsi to viděl ty? No, možná, že to je, že kdyby se snažil spíš pozici ustalit, tak by to bylo třeba úplně jinak. Každopádně jsem rád, že to dopadlo, jak to dopadlo. Ty jsi hodně chtěl odvetu s Michalem Martinkem. Bavili jsme se společně o tom, já jsem říkal, něco podobného musí zasloužit. Teď jsi si zasloužil, bude to finále s Martinkem 28.7. na Štvanici. Jak moc se těšíš a co bys mu chtěl vzkázat, protože Michal se určitě doma dívá. A jenom tak maličko, byl jsem trošičku, měl jsem něco vypítat, takže ten náš rozhovor si pamatuju tak letmo, ale určitě se těším. Je to soupeř, mám respektuju ho, ale chtěl bych mu to samozřejmě vrátit. To je jako každý, že někdo někoho porazí, takže se na něho připravím, on se připraví na mě a ten lepší zvítězí. Bude to přesně do roka a do dne Lomikare o titul Octagon šampiona. Dnešní vítěz a finalista pyramidy o titul šampiona těžké váhy Daniel Dietrich.